Takže proti směru a vybere se jiný pokud. Tak, druhý pane, teď jsme se mluví k Janučil, byl pane Bůh. Standardní. Původní postavní chtěl jsme začali, kde A. A jsme je pro začátku. Levá, pravá, někdy natočit přísun. Levá, pravá, natočit. Upravíme pánové odlevé, středáme trochu vzad. Natočíme míně doleva. Já říkám, že jsem ho všechno mě viděli, jo. Ale, co byste? Čísla stojíme. A ty ruce vás nikam nepustí, to je ono. Natočit přísun. Teď, teď. Krok přísu, krok přísu. Zkusíme to, ten přísun, rychleji. Ale když si pamatujeme, jak uděláme přísun, hned nám vystartuje ta levá noha, před nebo zároveňme. A. Slow, slow, quickly. Slow, slow, quickly. Slow, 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 quickly. Slow, slow, quickly. Zastavíme. Slow, quickly. A krok, krok, přísun. A flow, flow, přísun. Krok, krok, přísun. Vígo, musíme to na hudbu. Zkazíte, vůbec nevadí. Připravíme. Pánové ulevé vpřed, dámy pravou zad. Co tím chceme říct? Že ten, kdo je v tom vnitřním úhlu, je slow, slow, quickly. Parterka na místě, parter udělá výhledy rovně, tady si přikročíte někde zády a už jste, úplně někdy, kde už to nejde. Ještě si jeden poškodový krok dáme do tance tango. Ale trošku malinko zpevněné. Připravíme ještě jednou. A. Raz, dva, tři, čak, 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 dva, tři,
Čak, čak, raz, dva, tři, čak, čak, raz, dva, tři, čak, čak, raz, dva, tři, čak, čak. Ale vy máte vás, to patrná, pak jim to taky nestíhnete. To je to, až pičná.